Dobrý den, také v rámci 7. tvůrčí výzvy v následujícím týdnu se budeme věnovat tematicky laděné studii. Půjdeme tedy trochu ve stopách těch předchozích kompozic a zátiší, poctě botám a poctě vitamínům, ale přesuneme se do specifického prostředí, velice známého prostředí, prostředí, které je plné příběhů, událostí, rituálů, ale také plné zajímavých objektů, forem, tvarů a materiálů. A tímto prostředím nebo prostorem je naše kuchyně. Já doufám, že v rámci vaší pátrací výpravy do kuchyně a nájezdu na kuchyňskou linku najdete v různých přihrádkách, šuplících a skřínkách dostatečné množství nějakých zajímavých objektů pro studijní kresbu. Docela pěkné jsou třeba právě takové objekty, které mají už něco za sebou, nějakou historii, nějaký příběh, nějakou patinu. Nicméně nemusí se jednat za každou cenu o zátiší sestavené z nějakých extra muzejních kousků. Někdy je naopak zajímavé si tu kompozici sestavit z objektů, které třeba běžně používáte, z obyčejného nádobí, příborů a tak dále. Stejně jako u zátiší s ovocem a zeleninou, i tady je fajn mít na paměti některé takové univerzální principy, které se nám pro studijní kresbu zátiší vždycky hodí. V první řadě tedy opět výběr objektů. Vybírat objekty tak, aby se k sobě nějakým způsobem hodily, aby se třeba ideálně doplňovaly. V rámci nějaké kompozice bych doporučoval třeba zvolit třeba vždycky jakoby jeden vertikální prvek a více třeba horizontálních prvků, nebo naopak, aby se kompozičně ty objekty doplňovaly. A zase v ideálním případě, aby tam docházelo k nějakému třeba překrývání. Zase důležitá věc, jakým způsobem si tu kompozici nasvítíte a kam ji umístíte, jestli to bude třeba na kuchyňský stolek nebo na kuchyňskou linku. Ta celková náročnost té kuchyňské kompozice je opět ve vaší režii. Záleží na vás, kolik objektů a jak složité objekty do té výtvarné hry vtáhnete. Pokud se třeba bude jednat o takovéhle třeba objekty, které mají nějakou složitější třeba povrchovou strukturu, nebo zase třeba drapérie, která vám třeba situaci malinko zkomplikuje, ale zase na druhou stranu se pro takové studijní zátiší z kuchyně vlastně docela pěkně hodí. Třeba v roli nějaké úděrky, ubrusu a tak dále. Zároveň bych se asi vyhnul nějakým třeba takovým těm drátěným kvedlačkám a podobným instrumentům, protože ty vám opravdu situaci spíše zkomplikují, pokud se nechcete třeba zastavit u nějaké vyloženě detailní drobnokresby. Spíš operujte s objekty, které mají nějaký dobře čitelný tvar a dobře čitelnou vlastně strukturu a dobře si je napolohujte vůči vám jako divákům.
Tak zátěží z kuchyně už mám nějakým způsobem finalizované. Hnedka na úvod vás chci trošku varovat, abyste si rozmysleli, jestli si budete brát jako námět struhadlo, protože vás to zaručeně zdrží. Je to právě kombinace vlastně toho samotného materiálu kovového plus ještě právě jako nějaká ta drobnokresba, která vyžaduje prostě velké soustředění, takže pokud nejste vyloženě zenové typy, tak doporučuji tomhletomu objektu se třeba vyhnout. Ale zase na druhou stranu, pokud máte čas a máte chuť si to vyzkoušet, tak proč ne? Já jsem to své zátěží kreslil docela dlouho, byly to asi nějaký 4 nebo možná i 5 hodin, proto jsem taky celou tu genezi nezaznamenal, protože se mi to zkrátka už nevešlo na SD kartu mýho foťáku. Takže zase taková informace spíš pro vás, pokud nemáte třeba tolik času nebo nechcete věnovat tolik času kresbě, tak doporučuji zkomponovat si něco třeba malinko jednoduššího. To moje zátěží jsem právě záměrně zkombinoval z těch převažujících ležících horizontálních objektů s tou vertikální dominantou. A tu jsem tady zakomponoval, to struhadlo jsem zakomponoval takhle přibližně do nějaké jedné třetiny toho formátu, což je takzvaný zlatý řez. A je to místo, ve kterém vždycky ta dominanta působí nějakým způsobem harmonicky. Co se stínování týče, tak po technické stránce je to takový trošku hybrid. Vidíte, že jsem použil tu šrafuru, tu někde nějaké zrnění, jsem to začal rozmazávat, což vlastně není úplně návodné. Nicméně já jsem vždycky se pokoušel na tom místě třeba, kde je vlastně třeba ryzí šrafura, tak jsem to třeba malinko vždycky umazal. Naopak, kdy třeba ta místa byla třeba zamazaná, tak jsem se vrátil zpátky šrafuru. A takhle jsem vlastně postupoval na celé té kompozici, abych tady tyhle modulační techniky nějakým způsobem zkrátka sjednotil, aby ta kompozice nevypadala, že je složená z více nějakých vesmírů, jo, z více světů. Takže tím způsobem můžete taky pracovat, že vlastně zkombinujete třeba víc technik, ale potom je důležité, aby se třeba v závěru ty techniky zase zpátky nějakým způsobem zkusili třeba takhle sjednotit.